Takže ahoj všichni, mezi drama mám vánoční hodinu, budu vám zapletat něco pánky. Toto video je, vám chci ukázat, co jsem koupila, takže je to haul. První v New Yorku jsem koupila takovýhle crop top. Je to mikina. A ještě takovýhle s tím, že jeden nebude pro mě. A jeden z nich bude pro mě. Jeden je teda hnědej a druhá je růže. Jsem, jo, jinak to stálo oba dva stejně a stály 139 korun. Tak. Já tady nemám své věci, takže já se ještě podívám. Tady jsou mé věci. Heč, tady jsou mé věci. Tak, koupila jsem si tam takovou masku, je to ta chladící. Kde jsem v Pepku koupila takhle každou za 50 korun, jsem nakoupila takovou čelinku. A pak teda ještě takovouhle červenou. Potom svíčky, ale to nejsou pro mě. Potom tady ten čistící gel, tu pěnu. Pak ten čistící gel, ale to tento je gel a ne pěna. Potom jsem tam koupila šampon od Bali na vlasy. Suchý šampon, to je ten menší, ten větší stál vlastně 119 a tady ten 109. Tam dva lesky, nebo dva jelení loje. Jeden stál 9 korun. Pak kuličky do podpaždí. Mám tam tuhle, aby vlastně, my máme čtyři, naše čtyřka. Ale kačka ji nemá, tak jsem ji koupila a pak jsem sebe koupila ještě takovou. Tak budete se tam koupat bombonky. Žvejkačky. A žvejkačky. Tohle stojí 60 korun. Tohle 50. A tyhle ty stály 19. Tohle jsem nakoupila a ještě masku pod pusu a masku na pod oči. Tak a poslední věci jsem tam sobě koupila tady ten dalík na řasy a na obočí vlastně od Essence, že trošku jiný, ale ukázala se, že ne. Nebo takhle, myslela, že bude trošku to něco jiného, ale tohle to a mám to. Potom jsem tam koupala od Dermacolu tuhle tu dva v jednom, vlastně barvu a pak ten. A je to odstín 35. Potom jsem tam koupila i řasenku, ta řasenka stala vlastně takové ty dobrý. Mají. A pak jsem tam koupila o laky na nechty od Trend. Nevím, Trend. A takový růžový a takový fialový. Tak, a to je všechno z našeho holu. A příště se uvidíme, takže ahoj! A ještě v Bauhausu jsem koupila ve slevě místo stovky. Tady za 40 korun.